Na Slovácku můžete navštívit celou řadu zajímavých míst ze vztahem k moravskému vinařství. Například ve Strážnici najdete v proslulém lidovém skanzenu celý vinohradnický areál, který představuje rozmanité typy lisoven a sklepů, většinou z 19. století. Nicméně, pouze o 3 kilometry dál uvidíte v Petrově místo uměle vybudované kolonie skutečný historický unikát. Leží tady nádherná lokalita vinných sklepů Plže. Jeden z nejhodnotnějších souborů vinařských staveb na Moravě, který byl v roce 1983 jako první vyhlášen památkovou rezervací lidové architektury. V areálu je 80 takových staveb, budovaných už od 15. století. A taková zajímavost. Pokud je u průčelí sklepa místo modré barvy červená, třeba právě tady, tak nabízejí nejen dobré víno, ale mají i děvče na vdávání. A teď ještě nahlédneme dovnitř. Šířka sklepu je kolem 3 metrů, délka většinou tak 15. I když některé sklepy, které jsem navštívil, byly výrazně delší. V horní části areálu najdeme takzvané kolečko, kde se v létě pořádají různé vinařské a kulturní akce. Prostě a jednoduše, v Plžích se žije zvesela. Možná právě proto se tady natáčela i známá rozjuchaná scéna z filmu Jak básníkům chutná život. Ale tady asi musí chutnat život opravdu všem.